Vítejte u podcastu PFI Talks, který přináší Prague Finance Institute při ekonomickém výzkumném ústavu CERGEI. Jmenuji se Leoš Rousek. Kromě toho, že moderuji tento podcast a sleduji dění v ekonomice, řídím komunikaci ve skupině PPF. Štěpán Drábek, který přišel dnes k nám do studia, je výjimečný mladý muž v mnoha ohledech. Nejenže výrazně sráží věkový průměr obvyklých hostů našeho podcastu, ale současně zdvihá laťku toho, co všechno lze stihnout během studia na gymnáziu. Dobrý den, Štěpáne. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem tady na vás v tom úvodu prozradil, že jste student gymnázia. Tak si pojďme říct něco o vás a začneme tím, kolik je vám let. Není mi 17 let a tedy studuji na 4letém gymnáziu olomouckém, církevním gymnáziu německého řádu. Předtím jsem byl na 8letém státním gymnáziu, slovanském gymnáziu a přestoupil jsem na toto gymnázium, teďka jsem v druháku. Čili jste právě dokončil druhák, začaly prázdniny, ne? Přesně tak. Dobře, než se tady vrhneme do těchto témat, pojďme to trošku odlehčit. Prázdniny se akorát rozjeli, je skvělé, že jste si našel čas během prvního pracovního dne prázdnin přijet za námi do Prahy do studia. Co chystáte na prázdniny? Je toho poměrně více. Jednak tedy mezinárodní finále ekonomické olympiády, kam jsem se dostal z toho národního kola, kde jsem skončil druhý. To bude v řecké olympii v srpnu. A v srpnu ještě zároveň budu mít 18denní pobyt v Kyrgyzstánu s mým tačkou a bráchou. To se velmi těším. To je velmi zajímavé. Ten Kyrgyzstán je také o makroekonomii, nebo? Ne, vůbec není. To je velmi chudá země, ale překrásná co do přírodních podmínek. Velmi rozmanitá, ať už takhle, o tom Kyrgyzstánu se říká, že je to Švýcarsko střední Asie, kvůli těm krásným ledovcovým jezerům i vysokým horám a i nádherným kanionům. Takže to jsou právě ty důvody, proč tam zaměříme. Takže tam jedete chodit po horách s tátou a bráchou. Výborně. Vrátím se teďka zpátky k té olympiádě. V čem spočívá ekonomická olympiáda? Já bych se možná nejdřív ještě krátce pozastavil u toho, jak to formovalo mě, protože ekonomická olympiáda pro ně byla naprosto zásadní, protože právě tam jsem objevil lidi jako pana doktora Pavla Potužáka, Martinu Bacíkovou a další, díky kterým jsem vůbec objevil ekonomii a právě tam se vzbudil ten můj zájem o to se touto vědou více zabývat. No a tato soutěž spočívá v tom, že takhle, ta jednotlivá kola, ať už to školní, krajské nebo státní, se liší, ale konkrétně v tom státním kole, kam postupují vždycky 2 z každého kraje, plus zbylých 22 do počtu 50 lidí, které se koná v prostorách České národní banky, tak to spočívá ve 2 částech. To první je písemné, tam jsou 4 otázky, delší, je to víceméně taková spíše esej, z toho jedna je vždycky více matematická, další více makroekonomická, pak tam jsou nějaké uzavřené otázky a 10 nejlepších z tohoto písemného kola postoupí do kola ústního, kde si losují témata a pak o nich mají mluvit po dobu asi 8 minut. A dohromady se sečtou body jak z písemné, tak ústní části a 5 nejlepších vždy postoupí do toho mezinárodního kola, které se koná v Olympii. Letos se koná v Olympii, nebo ty různá na mezinárodní kola, nebo finále mezinárodní se konají na různých místech každý rok? Poslední 2 roky to bylo právě v Olympii, dříve to bylo na jiných místech. Ale co vás přimělo k tomu se zúčastnit té olympiády na té úrovni, předpokládám, gymnázia, takže to bylo u vás v Olomouci. Kdy jste se toho zúčastnil poprvé a proč? To upřímně už si úplně dobře nepamatuju. Ta má cesta k ekonomii byla, jak to nazval Friedrich Hayek nebo předtím ještě Adam Ferguson, výsledek lidského jednání, ale nikoli lidského záměru, protože jsem se tak nějak k ní dostal náhodně. Dříve jsem poslouchal nějaké rozhovory s ekonomem Dominikem Stroukalem. Na základě toho jsem objevil Rakouskou ekonomickou školu, tak jsem začal číst díla Friedricha Hayeka, Ludwika von Misese a dalších. A pak jsem objevil i tu mainstreamovou ekonomickou školu, kterou jsem se zabýval. A na základě toho jsem se nějak doslechl o ekonomické olympiádě a pak už to šlo nějak samovolně. Vy jste mi teďka nahrál právě na to, co jsem s vámi chtěl probrat, a to je tato kniha, kterou tady mohou diváci vidět, a to je jedno ze stěžejních Hayekových děl a řekněme The Constitution of Liberty. A já to schválně čtu tady anglicky, protože vy pracujete nyní na překladu. Takže jak jste se vlastně rozhodl tu knihu pojmenovat nebo přeložit ten její název? To ještě nemáme úplně definitivně ujasněno, protože ten název Hayekem byl moudře vybrán tak, aby měl více významů.
jednak constitution jako ústava a jednak z toho latinského původu toho slova to znamená i něco jako stavba nebo výstavba něčeho, nějaká vnější podoba. Takže to má dva významy. Na druhou stranu v češtině, kdyby to bylo přeloženo jako konstituce, to nezní až tak dobře a přilnavě jako v angličtině. Takže přemýšlíme, že bychom to nepřekládali do slova, ale vybrali nějaký jiný název, který přesně odpovídá obsahu té knihy, což třeba může být řád svobodné společnosti, nebo něco v tom smyslu. Ale upřímně, ten název si necháváme spíše až na tu dobu, kdy bude mít přeložený zbytek knihy, protože přece jen je to docela bychle, má přes 600 stránek a potrvá minimálně 1 rok, než to společně s Danem Vořechovským a Janem Lipinou přeložíme. Takže tohle se necháváme až na později. Ale jak jste zmiňoval, je to opravdu Hayekovo stěžejní dílo. Většina jeho žáků a následovníků jako profesor Kurt Loibe, profesor Bruce Caldwell dokonce hovoří o tom, že je to jeho nejvýznamnější dílo vůbec, protože mělo určitě největší ambice. Hayek poukazoval na to, že od dob osvícenských filozofů nebyly dostatečně rigorózně, podrobně a důsledně popsány zásady, na kterých ten liberální řád, ty západní civilizace spočívají. Takže on tvrdil, že nemáme žádnou účinnou teoretickou zbraň proti nějakým ideologiím nebo jiným, řekněme, útokům na naši civilizaci, na základě které bychom se jim byli schopni efektivně bránit. Takže on měl ambici takové dílo přinést a myslím si, že se mu to podařilo. A proto jsem ostatně shledal důležitým toto klíčové dílo přeložit do češtiny. Já velmi děkuju, že jste do mé velmi jemně nastržené pasti překladatelské nespadl, protože přeložit ten název je opravdu oříšek. Řád svobody, to je, myslím, vykročení správným směrem. Ale zpátky k věci. Když se budeme držet té rakouské ekonomické školy a vůbec to, řekněme, světonázorového pohledu Hayeka, tak on i sám a někteří ostatní příznivci, řekněme, rakouské liberální školy, přiznávají, že vlastně společenství člověka je vždycky postaveno na nějaké skupině, na nějakém soucítění s nějakou skupinou lidí, ať už je to rodina, nebo je to rod, nebo je to prostě nějaký klan. Sami přiznávají, že ten prazáklad liberálního, velmi individualistického přístupu je problematický, protože k tomu lidstvo a člověk jako takový přirozeně netíhne. Co byste na to řekl? To je velmi dobrá myšlenka v prvé řadě. A takhle, ono upřímně, jako řada těch klíčových argumentů představitelů rakouské ekonomické školy je v základu logicky nekonzistentní. Vysvětlím proč. Protože i třeba hlavní teze této knihy, nebo ta teze, na níž je postavena, je, že se snaží popisovat takový stav společnosti nebo podmínky, ve kterých je míra donucení snížena na minimální možnou úroveň. Ale Hayek sám tvrdí, že abychom mohli to donucení ve společnosti snížit co nejvíce, jak to jen jde, musíme mít nějakou autoritu, která vynucuje právě to, aby k donucení docházelo. Což je ale paradoxní argument, protože abychom mohli eliminovat donucení, musíme ho vyvíjet na všechny. Takže a tohle je podobný případ toho, o čem jste mluvil vy. Takže Hayek třeba tvrdí, že aby bylo dosaženo co největší míry svobody, což je negativně definovaný koncept, tedy jako absence vnějšího násilí. Je to koncept, který je sociologického rázu, takže je relevantní pouze ve vztahu k ostatním členům společnosti. Tak, aby byla svoboda co nejvyšší, musí být nějaká autorita, která znemožňuje její, řekněme, narušování nebo právě nějaké donucení ze strany jednotlivých členů společnosti. Což je ale v základu trochu paradoxní argument. Ale on i sám se odvolává prostě na ty základy, řekněme, judeo-křesťanského pohledu na svět nebo v jakékoliv náboženství, čili ta nejvyšší vynucovací instituce by mělo být zjednodušeně řečeno 10 přikázání. Ano. Na některých místech ano. Zase bych neřekl, že vždy se odvolává jako na Bibli a podobná kázání, ale jako ten základ té argumentace je do značné míry postaven právě na tomto. Čili jeho pohled na svobodu se neopírá o základy morálky. To bych neřekl. On totiž například tvrdí, že svoboda
sice musí být do určité míry brána jako dogmatická hodnota, protože kdykoliv bereme svobodu jako věc účelnosti, tak musí svoboda ustoupit, protože my nedokážeme z definice přesně nikdy říci dopředu, kam nás svoboda jednání zavede. To je právě výsada té svobody. To, že nevíme, kam nás to svobodné jednání dostane. Ale tím pádem ani nedokážeme dostatečně dobře zvážit předem náklady a výnosy takového jednání. Takže on tvrdí, že aby byla svoboda zanechána, musí argumenty pro ní občas být i dogmatického rázu, protože kdykoliv bychom se jeli diskutovat o účelnosti, tak svoboda bohužel nebude mít navrch. Ale on tvrdí, že svoboda je důležitá i proto, že není pouze jedinou hodnotou, ale že je zdrojem většiny morálních hodnot ve společnosti. Takže on je opravdu zastánce svobody ne pouze dogmatický, že by řekl, že takto zkrátka to je a musíme nyní pouze vystavit argumentaci takovou, která by svobodu obhajovala, ale on se věnuje i v prvních kapitolách tomu, proč je vůbec svoboda důležitá. Vy jste sám říkal, že toto Hayekovo dílo bylo motivováno tím, že neexistoval prostě nějaký kánon, který by ustanovoval liberální směr v pojímání přístupu ke společenské struktuře. Takže vy považujete tu potřebu tuto knihu přeložit, že vy se bojíte o svobodu ve společnosti, v dnešní společnosti? Ano, ale rád se ještě pozastavím nad první částí té otázky, protože on takový kanon dříve existoval, ale opravdu to bylo velmi dříve, například dílo Johna Stuarta Milla Why Liberty a tak podobně. Ale Hayek v úvodu té své knihy tvrdí, že tyto myšlenky musí být neustále znova a znova předkládány čtenářům v tom novém jazyce. Přestože jsou stále nosné a přestože jsou stále pravdivé, pokud nejsou neustále formulovány v jazyce nových generací, tak postupně zestárnou a přestanou být klíčovými třeba na politickém trhu. Takže společnost se může stát nesvobodnou kvůli tomu, že lidé nedostatečně chápají konceptu svobody a jejich výhod, kvůli tomu, že není dostupná literatura, která by to popisovala, řekněme, tím novým moderním jazykem. Ale teďka k té potřebě této knihy, já upřímně se obávám toho, že i moderní civilizace, jako ve které jsme my, se vydali na takovou cestu, která se od svobody postupně odklání a když si dostatečně brzy na této cestě neuvědomíme, o co můžeme přijít, pak to může být o to bolestnější. Ostatně stojí za zmínku, že tato kniha je rozpracováním v rámci toho pozitivního rámce těch normativních ideí, které Hayek rozvinul v té své nejslavnější publikaci Cesta do otroctví, která popisovala, proč se totalitární režimy dostali tam, kam se dostali a proč socialismus nutně vždy musí vyústit právě v takovou negativní podobu, jako ve které jsme jej všichni zaznamenali a proč to není pouze nějaký náhodný důsledek, ale neodvratná tendence. Ale on v této knize, a za to byl velmi kritizován ve své době, v tom roce 1944, když ji publikoval, zároveň popisoval, že podobná hrozba stojí i před západními civilizacemi. Že i takové země jako Velká Británie či Spojené státy se mohou dostat postupně na tu svízelnou cestu, která vede k podobně katastrofálnímu stavu, jako ke kterému lidstvo přivedl socialismus v těch zemích, řekněme, jako Sovětský svaz nebo jako nacistické Německo, fašistická Itálie, protože on tvrdil, že ačkoliv se často socialismus, nacismus a fašismus berou jako protipóly, jako něco, co je vzájemně naprosto rozporné a neslučitelné, přesto to podle něj má společný základ v tom kolektivismu, který je právě tím zvrhlým prvkem, který nutně vede k těm katastrofálním důsledkům, ať už se jedná o nacismus nebo socialismus. Vy jako student gymnázia vidíte kolem sebe i takový nějaký odpor ke kapitalistickému zřízení České republiky po roce 89 mezi svými spolužáky? Řekl bych, že mezi těmi lidmi, kteří se těmito tématy zabývají, převládá spíše názor, že kapitalismus není optimálním systémem v té nynější podobě
a že musí být do značné míry napravován různými státními zásahy a ať se to třeba dobře neuvědomují, argumentují ve prospěch toho, co by bylo už lépe popsatelné slovem socialismus. Takže řekl bych, že většina mé generace tyto otázky vůbec neřeší. Ale v rámci těch lidí, kteří se už tím zabývají, podle mě převládá ta inklinace k takovým hodnotám, které jsou v rozporu s těmi, na nichž je postavena naše západní civilizace. A co byste na adresu těchto názorů, že současné nastavení kapitalistického systému potřebuje nějaké korektivy, co byste vy doporučil? Já bych na to měl několik protiargumentů. Ten první zní takový, že ano, my žijeme dneska v kapitalistickém systému, ale už i dnes ta kapitalistická mašina na pozadí je dost utlačována různými státními zásahy, přebujelou byrokracií a dalšími intervencemi do toho tržního hospodářství, takže se určitě dnes zdaleka nejedná o čisté tržní hospodářství, které obhajuje například Ludwig von Mises a částečně i Friedrich August von Hayek. Ačkoliv ten například, na rozdíl od třeba Rothbarda, argumentoval ve prospěch existence státu v nějaké minimální podobě. A dále bych řekl, že aby oni, tito lidé, mohli dostatečně přesně kritizovat ten současný řád, tu civilizaci, tak by bylo dobré, kdyby mu dostatečně do hloubky rozuměli, což většinou není ten případ. Takže i pro tyto lidi, se kterými já dost nesouzním, bych doporučil, aby si přečetli právě tuto knihu, až bude v češtině vydána, protože je to vynikajícím a neznám lepší výklad těch hodnot a zásad, na kterých svobodná společnost spočívá. Pro ty z posluchačů a diváků, kteří tu knihu nečetli, tak je tam takový jeden pojem Hayeků, který vy jste, už se ho trošku dotkla, to je ta jeho řekněme, teze distributivní spravedlnosti. Jak byste tento pojem vysvětlil? Ano, to je pojem, kterým se zabývá především v tom svém pozdějším díle Právo, zákonodárství a svobody, které on sám považuje za své největší dílo, ačkoliv jeho žáci tvrdí, že to Constitution of Liberty. Hayek tvrdí, že pojem distributivní spravedlnost je paradoxním a je nesmyslný, je to oxymoron, protože spravedlnost je podle něj negativní koncept, který je definován jako absence nespravedlnosti, kterou on definuje jako takový stav, kdy jsou třeba někteří jedinci zvýhodňováni, mají nějaká privilegia, když zkrátka ne všichni lidi mají stejná práva. Hayek například v Cestě do otroctví tvrdí, že není vůbec náhoda, že bohyně spravedlnosti byla v antické mytologii vyobrazována jako slepá, protože je to právě to její vlastnost, to, že nehledí na konkrétní osoby, která ze spravedlnosti činí to, co je na spravedlnosti žádoucí. A on tvrdí, že distributivní spravedlnost, ta koncept, kterým se socialismus a totalitarismus jako trojský kůň dostal do svobodné společnosti, bylo totiž právě distributivní spravedlnost, protože to zní honosně, ačkoliv je to víceméně zvrácený koncept, tak ta tuto logiku převrací. Protože ta stojí na tom, že všichni by měli dostat stejné zaopatření nějakými statky, nebo měli by mít stejné výsledky v rámci toho řádu, bez ohledu na to, jaký měli přínos pro tu společnost. A on tvrdí, že ten přínos je dobře měřitelný pouze prostřednictvím trhu, tržních cen a z nich vzniklé ekonomické kalkulace. Jinak ten přínos není možné nějakým objektivním, neosobním způsobem měřit. A distributivní spravedlnost, nebo sociální spravedlnost, to je ten mín, co on používá častěji, je fatou morgánou, protože to, aby všichni jedinci měli stejné množství statků bez ohledu na to, jakou práci vykonali a jak přispěli k tomu tržnímu hospodářství, je v rozporu se spravedlností. To je naopak jasnou nespravedlností. Čili jinými slovy, kdybychom se vrátili k těm vašim generačním souputníkům, kteří volají po korektivech současného nastavení kapitalistické společnosti, takže pro ně by neplatila vlastně přirozená distribuce nebo rovná distribuce výdobytků, ekonomických výdobytků současné společnosti. Zkrátka jinými slovy, oni nesouhlasí s tím, aby někdo měl více než ti druzí. Přesně tak. Což je ale podle mě velmi chybná úvaha. Respektive, kdybychom ji konzistentně začali uplatňovat,
vedlo by nás to nutně k argumentu pro socialismus a jak jsme viděli, ať už na teoretické úrovni, jak ukazoval Hayek či Mises, nebo i čistě empiricky, to je myšlenka, která nikde, kde byla uplatněná, nevedla ke kýženým výsledkům. Vždycky vedla skoro k téměř opačným následkům, jako ke kterým měla vést. A Hayek tvrdí, že to není žádná náhoda, ale je to naprostým charakteristickým rysem socialismu. A ještě bych tomu dodal, že často si neuvědomujeme, že tyto pokusy, ač dobře míněné, opravovat tržní řád, většinou vedou k jeho ničení. Takže ačkoliv si můžeme v dobrém mínění říci, že by bylo přece hezké, kdybychom všichni měli stejný majetek, bez ohledu na to, jaké přičinění jsme k tomu měli, tak to je něco, co ten kapitalistický systém musí zničit a co podle mě ani jako ten ideál, ke kterému bychom měli směřovat, není. Protože já si nemyslím, že lidé jsou už ve své přirozené podobě sobě rovni a to musí být reflektováno i v tom, řekněme, jejich soukromé vlastnictví. Protože lidé se rodí s naprosto jinými vlastnostmi, s jinou inteligencí, s jinou vnější podobou, s jinými schopnostmi, dovednostmi a snaha učinit lidi rovnými znamená tyto rozdíly, díky kterým bychom mohli prosperovat, potlačit. Ale jsou to právě tyto rozdíly, které mohou se pozitivně projevovat v nějaké dělbě práce, v tom, že každý se specializuje na to, v čem je zrovna on dobrý, které tomu společenství svobodného lidu přinášejí ty pozitivní blahodárné efekty, kterých si zrovna my dva vážíme. To s vámi rozhodně souhlasím, nicméně bych si vás požádal o hodnocení, nebo spíš takovou projekci toho, jakým způsobem by se Hayek díval na současný stav vývoje Číny, kde jednoznačně zažíváme něco, co lidstvo ještě nezažilo, a to je díky do značné míry vysoké míře ekonomické svobody zbohatnutí celé té společnosti, ale přitom vůbec nedošlo k politicko-společenské svobodě. A nebo něco tady v tomto argumentu pohledu na Čínu ze západu chybí? To je vynikající otázka a upřímně nevím, co by on na to sám řekl a sám já nevím, co k tomu říct, protože Čína je v tomto naprosto unikátní případ a ostatně proto se jako v ekonomickém žargonu proto vžil termín kapitalismus s čínskými charakteristikami, protože to je něco do té doby nevídaného, že je to sice systém, kde ekonomická svoboda je poměrně výrazná, což umožňuje právě tu nehynoucí prosperitu čínského hospodářství, ale zároveň osobní svoboda ve všech rovinách je naprosto potlačovaná. A lidé jako Milton Friedman hlavně, ale i Friedrich Hayek tvrdili, že ta osobní politická svoboda je od té ekonomické neodlučitelná, že to jsou prostě dvě strany téže mince, že nejde mít jedno bez druhého. Ale v té Číně, jak si vidíme, že ač to říkám nerad, ten systém toho autoritářství, čistě co do efektivity hospodářství, funguje poměrně slibně. Pro mě překvapivě. Ale trošku jste mi utekl od té otázky, jak by toto vlastně hodnotil Hayek v této chvíli. Napsal by nové vydání této knihy? Upřímně myslím si, že to tak zajímavý fenomén, zrovna ta Čína, že by to zasluhovalo nějakou takovou publikaci, nebo minimálně opravy těch myšlenek, které jsou v ní uvedeny, protože se mi zdá, že se než až tak dobře vztahují právě na tento konkrétní specifický případ. Ale těžko říct, co by tito myslitelé jako Mises či Hayek na tento vývoj říkali. Protože, co se budeme, on to kapitalismem je, ačkoliv dost okleštěným o osobní svobody, stále to splňuje ty charakteristiky toho systému, o kterém například Mises říkal, že je to jediný ekonomicky funkční. Posuňme se o krok dál od Hayeka a rakouské školy. Vy sám jste i autor. Tady je toho další důkaz. Napsal jste knihu o vývoji inflace v tom covidovém, ale lehce postcovidovém období České republiky. Co vás vlastně přimělo k tomu napsat tuto knihu? Já už se inflací zabýval delší dobu, dokonce ještě předtím, než to byl tak zjevný celosvětový fenomén. A když jsem sledoval, k jakým, doufám si říct, pochybením došlo ze strany monetárních autorit, případně i ve fiskální politice, a jaké důsledky to mělo na vážnou cenovou nestabilitu, ze které jsme se podle mého názoru
ani dosud dostatečně nezotavili a nespamatovali, tak jsem k tomu nemohl jen nečinně přilížet a chtěl jsem tomu porozumět více. Co přesně se učinilo špatně, že jsme se dostali do tohoto katastrofálního stavu. No a abych na to částečně odpověděl, těch chyb tam bylo více, ale podle mě to bylo zejména podcenění těch dlouhodobějších poptávkových inflačních tlaků, protože zejména v tom roce 2020 nebo bezprostředně po té první covidové vlně převládalo takové přesvědčení, paradigma, že inflace je ryze nabídkového nebo nákladového charakteru, brzy odezní a proto na nic centrální banky nemusí nějak přehnaně reagovat, protože to je něco, co je mimo její vliv, mimo dopady její vůle. Takže převládalo to přesvědčení, že by bylo lepší čekat a vidět prostě wait and see, strategie centrálních bank. No ale to se ukázalo jako chybný krok, protože už v pozadí těchto pandemických nákladových šoků bobnaly ty poptávkové tlaky dlouhodobějšího charakteru. To, že jsme měli příliš nízkou nezaměstnanost po dlouhou dobu, bylo dobrým podobím pro to, aby se tady inflace ustálila po delší dobu například. Takže, a to nebyl mimochodem případ pouze České republiky, ono ve většině vyspělých zemích to byla souhra poptávkových a nabídkových faktorů, ačkoliv zástupci centrální banky tvrdili, že tu vinu na to mají pouze ty nabídkové. Když se podíváme na empirické studie, které v té své práci cituji, ono ve většině zemí jako Spojené státy, eurozóna jako celek nebo i Česká republika to vycházelo po většinu toho období zhruba půl na půl poptávkové versus nabídkové tlaky. Je tady nabízí se otázka, která nás přiblíží se zpět trošku k rakouské ekonomické škole. A to je, že v jedné části té knihy se věnujete tomu, že těm rozdílům v pohledu na náklady inflace, tak jak je představuje rakouská škola a jak je vnímá, řekněme, současný makroekonomický mainstream. Co byste, který se teda zabývá cenovou stabilitou primárně, jak byste toto osvětlil nebo ozřejmil? Já si myslím, že v drtivé většině případů, až to říkám tak trochu nerad, má mainstream v rámci té monetární ekonomie pravdu a rakouská ekonomická škola je víceméně zastaralou. Protože od dob, kdy Hayek publikoval to svoje největší dílo v monetární ekonomii Pure Theory of Capital, se ty jeho ideje nijak dále nerozvinuly a ten hlavní problém té rakouské ekonomické školy je, že se tyto ideje nebylo možné vyjádřit matematicky rigorózně. Protože když třeba Hayek publikoval tuto svoji práci Pure Theory of Capital, šel za svými kolegy na LSI, kde poprosil o to, aby toto dílo zhrnuli do matematických rovnic, tak jak je to běžné v mainstreamové ekonomii, ale oni mu řekli na to, že je to tak náročné, že je to absolutně nemožné vyjádřit matematicky. No ale abych se vrátil zpět k té otázce, mainstream totiž považuje za náklady inflace pouze takové náklady, které jsou u neočekávané inflace. Protože tvrdí, že když je inflace ekonomickými subjekty dostatečně včas a do dostatečné míry očekávána, pak víceméně nemá negativní následky, protože tomu všechny ekonomické subjekty mohou dopředu přizpůsobit svá očekávání. Například vyjednávání v rámci nějakých kontraktů, inflační doložky a tak podobně. Ale už od dob Richarda Cantillona, částečně i Davida Humea, Adama Smithe a dalších, víme, že inflace, ať už je očekávaná nebo neočekávaná, má nutně redistribuční účinky. To znamená, že ne na všechny členy společnosti působí stejně. Ve skutečnosti na všechny působí dost jinak. A to v tom smyslu, že dost záleží, v jaké fázi se ty nově vzniklé peníze dostanou k různým členům společnosti. Ti, ke kterým se dostanou v prvé řadě, můžou využívat toho víceméně privilegia, že se k ním dostali jako první a mohou nakupovat statky v ekonomice za ceny, v nichž ještě není reflektovaná ta skutečnost, že došlo k nadměrné emisi nových peněz. Ale čím později tyto peníze proudějí do zbytku ekonomiky, tím v nevýhodnější pozici je každý ten jedinec, ke kterým se tyto peníze dostanou, protože už nakupuje statky v ekonomice za vyšší ceny, než ti, ke kterým se peníze dostaly jako první. Tento efekt se nazývá Cantillonovým efektem a popsal to právě Richard Cantillon už někdy v 18. století. Toto není první překlad, kterému se věnujete. Vy jste se z části také věnoval překladům
třeba kapitol z různých jiných knih Hayeka, takže se zase opět vracíme k Hayekovi. Já vím, že jste přeložil kapitolu důsledky filozofie nebo filozofické důsledky z knihy, kterou bych si troufl přeložit jako vnímaný řád, ale možná to není úplně ten správný překlad originálu The Sensory Order. Přesně tak. A co na vás z této kapitoly, nebo co vám utkvělo jako to nejdůležitější? Možná ještě krátce k tomu, o čem toto dílo vůbec je. Taky bylo náročné se zamyslet nad tím, jak toto dílo přeložit, přesně z těch důvodů, které jste zmiňoval vy. A já jsem se rozhodl pro úplně jiný název, co je to mysl. Protože tak to mělo to dílo znít původně. Protože Hayek, když mu bylo zhruba tak, jak mě, když skončil na italské frontě v první světové válce, tak chvíli pracoval v laboratoři významného anatoma profesora Monakova v Curychu, kde právě zkoumal, řekněme, neurobiologii lidského mozku. A právě v tomto období on rozvinul tu svoji teorii smyslového řádu, tedy toho, na jakých principech je založen mentální řád, jaký je vztah tohoto řádu k tomu, řekněme, řádu fenomenálnímu nebo k tomu vnějšímu fyzickému řádu, který ta lidská mysl vnímá, a jaké to má důsledky, tento složitý vztah. A tam je několik zajímavých myšlenek a implikací té jeho teorie, ke kterým se on dostává v té poslední závěrečné kapitole, kterou jsem právě já nedávno přeložil. Ta první z nich je, že zkušenost nezačíná smyslovým vnímáním, ale že tomu smyslovému vnímání musí nutně zkušenost předcházet. Ačkoliv nějaká předsmyslová zkušenost takového charakteru, že to je ta zkušenost, která dokáže, řekněme, vytvořit řád klasifikačního aparátu, kterým následně lidská mysl klasifikuje ty vnější impulzy a stimuly z toho fyzického prostředí. A on se pak i poměrně podrobně zabývá takovému odvěkému filozofickému problému toho, jaké jsou, nebo zda vůbec jsou nějaké limity lidského poznání. On tvrdí, že čistě z toho, k čemu ta jeho teorie vede, nutně platí, že jelikož každý řád toho klasifikačního aparátu dokáže třídit pouze věmy o nižším stupni komplexity, než je on samotný, z toho vyplývá, že mysl, což je dle něj právě takový klasifikační aparát, nikdy nedokáže plně vysvětlit sebe sama. Protože by to znamenalo vysvětlit totéž těmi prostředky, které se snažíme vysvětlovat, což vede k tomu paradoxnímu argumentu, který Hayek kritizuje. Takže on tvrdí, že nejenom mysl samotná, ale i všechny jednotlivé dílčí procesy, které se v ní odehrávají, nemohou být nikdy plně vysvětleny lidskou myslí a že jediné, ke čemu můžeme kdy dospět, je pouze vysvětlení nějakého principu, na kterém tyto procesy spočívají, ale tento princip nikdy není dostatečný proto, abychom na základě něj mohli činit nějaké přesné predikce konkrétních výsledků jednotlivých mentálních procesů. Převeďme to úplně do něčeho konkrétního. To, co se děje v současné hospodářské a ekonomické politice české vlády, nebo těch, řekněme, nějaké série vlád od roku 89, co byste považoval za úspěch a naopak neúspěch, nebo spíš to řeknu jinak, takovou nějakou možná neustále opakovanou chybu? Já si upřímně myslím, že ten privatizační proces v České republice, ač tam bylo podle mého názoru spousta chyb, na což poukazoval například jeden z jejich autorů Tomáš Ježek, ostatně jeden z překladatelů Friedricha Augusta von Hayeka, byl vesměs úspěšným a ostatně byl jedním z těch hlavních důvodů, proč my, jakožto Česká republika, na tom jsme ekonomicky daleko lépe než většina zemí bývalého východního bloku. Ale postupem toho procesu, postupně po této události významné, po té privatizaci, se mi zdá, že už jaksi byl vymýcen nebo se vytratil ten étos toho opravdu čistého tržního hospodářství. Že od té doby, a taky kvůli tomu, které chyby tento proces znamenal, většina lidí spěje k přesvědčení, že ten kapitalismus musí být dost oklešťován
v existencí státu a jeho různými opatřeními, které mají omezit moc tohoto, řekněme, řádu. A to je podle mě ta neustále se opakující chyba, které jsme svědky nejen v rámci naší země, ale i ve většině západních zemí. Já si nemyslím, že může existovat dostatečně fungující a v dohledné době existující společnost bez nějaké centrální autority v podobě státu. A to ostatně přiznávají všichni ti autoři jako Hayek a Mises, ačkoliv tvrdí, že dlouhodobě směřujeme k takovému stavu, kde je víceméně stát buď to minimální nebo neexistující, ale stále platí, že ta rozpínavost toho státu, které jsme svědky víceméně ve všech zemích, je velmi nebezpečná a omezuje všechny ty fungující procesy, ty mechanismy, kterým kapitalismus, ten tržní řád, dokáže přinést ten blahobyt, kterému jsme se mohli těšit těch posledních 30 let. A co byste tedy doporučil pro vládu a respektive z hlediska ekonomických politik, kterými by se měla řídit vláda, jež nastoupí po volbách na tento podzim? Mně připadá, že obecně problém nejen této vládní garnitury, ale i všech ostatních opozičních stran je ten, že se úplně vytratily víceméně jakékoliv ideje nebo nějaké principy, na nichž by uplatňovaná opatření spočívala. Že to jsou všechno jenom nějaká ad hoc řešení nějakých nově vyvstávajících problémů, ale postrádá to nějaké, řekněme, teoretické nebo principiální zakotvení. Takže co bych já doporučil v prvé řadě, je návrat ke skutečným principům, které můžeme klidně nazvat ideologií. To znamená, ať už se klidně jedná o ty ideologie, které já považuji za zavražděníhodné, tedy ty, které obhajují kolektivistické zřízení, nebo ty, které já naopak obhajuju, to znamená například to, co Hayek a Mises nazývají katalexí, nebo tu obhajobu tržního řádu, tak či onak, ať by v politice byla nějaká strana, nějaké seskupení, které uplatňuje opatření na základě určitých principů a teorií a nejen na základě nějaké, řekněme, aktuální potřeby řešení aktuálních momentálních problémů. Tím, co teďka děláme, že spolu mluvíme, že tento rozhovor vyjde v českých médiích, se vlastně věnujete popularizaci a demýtizaci ekonomických otázek. Je to něco, čím se chcete zabývat dlouhodobě a případně to rozvíjet i nad rámec České republiky? Jednoznačně bych se to přál, ale upřímně si myslím, že abych byl dobrým popularizátorem ekonomie, musí být v prvé řadě ekonom, což ještě zdaleka nepovažuju. Takže teprve poté, až budu mít dokončené nejen formální, ale i další vzdělání v oblasti ekonomie, a to vzdělání bych chtěl mít na zahraničních univerzitách, to jsem se už rozhodl, bych se rád vrátil do České republiky a zde tu ekonomii, a nejen ekonomii, ale právě i ty myšlenky ekonomického liberalismu více popularizoval, protože se mi zdá, že tento hlas zde úplně chybí. Se vytratil a ačkoliv zde máme řadu vynikajících ekonomů, jako například pana profesora Josefa Šímu, kteří přiložili podobná díla, jako například Lidské jednání od Misese do češtiny, tak stále se mi zdá, že v tom mediálním prostoru zoufale chybí někdo, kdo by tam přinášel to ekonomické světlo v podobě obhajoby ekonomického liberalismu, na kterém západní civilizace spočívají. Říká Štěpán Drábek. Já vám děkuji, že jste si našel čas, přijel za námi na začátku prázdnin. Přeju vám mnoho úspěchů při tom překládání a samozřejmě užijte si prázdniny. A vám divákům děkuji a posluchačům, že jste si nás naladili, že jste si nás pustili a věříme, že protože od letošního jara se tomuto podcastu věnuje společně s kolegou ekonomickým novinářem Jiřím Zatloukalem, vám budeme přinášet rozhovory nejen s tak zajímavými mladými lidmi, jako je Štěpán Drábek, už možná až 2krát za měsíc. Takže brzy na viděnou a naslyšenou. Děkuji, nashledanou.